Takže tam jako není moc co dělat, než občas takhle něco napéct, přesně nebo tak? Přesně tak, přesně. A jste taky influencerka? Taky jo. Taky, taky. To mě hrozně baví, jak se tomu, jak se zažilo to, že se říká influencer a influencerka, no, hrozný že se převzal ten anglický výraz. Mělo by se říkat ovlivňovák a ovlivňovačka, že jo? No, jakoby jo, ale ten influencer zní líp. No, to je jasný. To je jako já mám obchod, anebo market, to bylo v 90. Ano, přesně, no. To říkala polovina lidí, já bych chtěl odevřít nějaký market. No. A říkat sámošku nebo obchod, to bylo divný, ale... No a vy, když děláte ovlivňovačku, tak v čem ovlivňujete? No tak jako různě, mám takový lifestyle, takže... Lifestyle, takový no, lifestyle, no. Jsme u těch anglických výrazů, takový lifestyle. Takový takže občas napeču, tak lidi třeba taky občas napečou, podle mě. A Danu, jak ty se na to koukáš, na tenhle vývoj, že dcera ovlivňuje v lifestylu? Já tomu vůbec nerozumím. Ne. Já mám také Instagram. Mě ho udělal asi před 7 lety, mám tam asi 7 fotek. Už hodně let, ale mám asi 10 000 sledovatelů. A člověče. Neví ani heslo. Neznám. Nezná heslo, ale máš hodně. Mám i Facebook už 20 let. No to já mám taky Facebook, tak já jsem vždycky první nadšenej v tom a pak první znechucenej z toho. Ale... No, já jsem taky taková průkopnice. No, já se do toho vždycky řítím, když to začne nadšeně a pak jsem úplně zprotivený z toho, jak se to vyvíjí. No to ano, bohužel tak je. Tak. Ale na druhou stranu, tak když... Jste doma, že jo, teďko, tak můžete se věnovat společně. Můžete být influencerky jako duo. Duo. Že bychom třeba dělali rozhovory a radili lidem, spolu. Jak mají žít. No, to bychom mohli. To asi ještě nevím. Hele, jakmile seš herečka nebo zpěvačka, tak seš zároveň prorok. Vypadá to tak. No a že byste dělali takový přednášky lidem, jak tam žijete. Mohli bychom se otužovat, to se taky teď in hodně si lidi otužování. No, že bychom mohli... U nás v Rybnice, no. No to je, to jsem koukal, no. Tak to souvisí se zdravým životem vůbec, no. Protože zdravý život je jako číslo jedna. Zdraví to. Vy žijete taky zdravě? Jste veganky nebo... No tak podívej, no. No tohle jste přinesli mě, možná mě chcete udělat, ale... Ne, to vidíme i doma. Ale co vy, jako jestli žijete zdravě, jak se teď má, jestli to sledujete všechno, ty trendy, máte aplikace na to? Já ne teda. Já jsem ráda, když přiberu půl kila. Ne, já vůbec takhle nežiju. Ty jsi ráda, když přibereš? Ano, teď jsem třeba, než jsem sem jela, tak jsem měla 2 kynutý knedlíky s višněma. Hodně tvarohu, cukr, máslíčko. Ty to popisuješ jako zážitek týdne. Taky jo. Jo. Takže já vůbec nežiju zdravě. No ne, ale ty máš problém. Co se stravy týče teda? No ne, ty máš problém, že vážíš málo, jakože jsi příliš hubená. Ale to nemám, ale ne. Jako mám štěstí, jestli jako nemusím nějak omezovat, tak proč bych to dělala? Proč bych žila zdravě? Já se taky nemusím omezovat. No. Tak kdo nechce, se nemusí omezovat, že jo? A vy se omezujete nějak? No, já se jako snažím trošku jíst jako zdravějc, ale nějak se jako taky neomezuju. Nebo no, nejste... Já mám naštěstí taky to v těch genech, že se úplně nemusím. A nejste tyhle ty programové veganky? Nebo... Ne, ale musím jako říct, že já nejsem jako veganka, ale občas ty nějaký veganský jako no věci mě chutnají. No to jsou jo, dobrý dám některý, si to. No. Ale jako, že bych vyloženě tak to ne. Já jsem jim i maso a všechno. No a tak v obě hrajete, že jo, když jak si nejsou karantény? No, ano, ano, když nejsou, ale já třeba zkouším i. Teďko zkouším? Teďko v karanténě zkouším. Jo. No. To jsou ty premiéry, co se takzvaně dávají k ledu. To šuplátka. No a ten led znamená, že to všechno zapomene a pak se to bude znovu zkoušet, asi. Vidíme, no. A už jste hráli spolu někdy? No, v seriálu jsme hráli. Jo, my jsme hráli v seriálu, v Horákových jsme spolu hráli. Jo. Já jsem jí hrála učitelku. Ano, učitelku náboženství hrála. A pak ještě v kriminálce jsme hráli. Jo, a v kriminálce. Zase to byla, to mi hrála dceru, ale já jsem byla vražetkyně. Ty jsi byla vražetkyně. Já byla vražetkyně. Bylo nějaký nedůvěryhodný. No, zastřelila jsem manžela tím, ne lukem, ale tím druhým, co střílí víc. Kuší. Jo. Byl mi nevěrný. Tak jsem ho zastřelila. Takovýhle svinstvo to bylo. Jo. Tak to byl thriller. No. No ale tak vy jste se stala herečkou, protože jste to viděla doma?
No já ani úplně nemůžu říct, že jsem jako herečka. Já jsem hrála dřív, když jsem byla malá, ale mě teď moc nikdy jako nechtějí, tak já už teď nehraju. No teď nechtějí, teď zrovna nechtějí teď jako celkem nikoho. Teď nechtějí, ale mě nechtěli ani když jako se chtělo, takže já nevím. Jo. Takže a tak ale zpíváte, dala jste se ještě na zpívání? Jo, to je pravda, to jsem měla zase vydávat EPčko minulý rok. A EPčko? To zní divně. IPčko to je takový menší CDčko. Já vím, co to je, zní to divně. Vydala jsem IPčko, ono, když tam to I přeslechnete, tak je to... No, jsem takhle. Vydala píčko, ale... Taký zavádějící. To vypadá jako divně. No. Vypadá divně, ne? Tak IPčko, ale korona mi to pozastavila, takže no, já tak teď vlastně... Můžete nahrát doma něco jen tak s kytarou, nebo tak? No to bych mohla možná, no ale já radši teda něco upeču, no. No, ale tak když žijete na venkově, jak říkáš, jako ono je to na kraji Prahy, tak já k tomu nemám moc důvěru, že to je venkov. No, jako máte vodovod a teplo a toto máte městský. No. Tak co mluvíš o venkově? Jako? Vodovod máme, ale i na těch vesničkách máš někdy vodovody. No někdy jo, no. Ale jako na normální vesnici máme nemáš... i plyn, no tak už nejsme vlastní vesnice. Vy máte plyn, máme jo. Plyn. Ty říkáš, že jste na venkově. Vy bydlíte někde mezi činžákama, ty tomu říkáš venko. Prosím tě. A naproti obchod, ne? Ne, hasičárna. Hasičárna. No, tak to možná by na venkově, ale venkov nemůže, musíš topit dřívím a nebo prostě... No to je taky, no. To my taky děláme. Taky topíme někdy dřív. Já vím, ale vy provoz dobu, jakože si zpestujete ten městský život tou to hrou na venkov. My si hrajeme na ten venkov, ano. A kde bydlí nejbližší soused? Hned vedle, že jo? No, daleko. Babička, ne? Babička, soused, babička je nejbližší. Ta je nalepená. A přes ulici. Tam jsou malé silničky, takže on to zase není tak daleko. Už malý silničky? No tam zůstaly ty vesnický úzký silničky na ten velkoměstský provoz. Počkej, kde to je zhruba? No je to Praha Východ. No je to Praha Východ, čili je to Praha. Jako na východ. Vesnička se jmenuje Koloděje. Koloděje, no tak to já vím, kde to je. No to je Praha, no. Praha Koloděje. Praha Koloděje. No takže to má takový malinko jaksi venkovský no, charakter. U nás dole ještě jo. Že to není centrum jako, no ale je to Praha. No. Autobus jezdí před barák, ne? Přesně tak. No tak. A ona mi řekne, já žiju na venkově celoročně. No, přijede autobusem a jde mám do baráku. Mám tam stromy, pustí si plyn, elektřinu, hele. Venkov je jiný song úplně, mám štípeš dříví, hele. Ráno jsi zasněžená, nevíš, jak se dostaneš ven, protože cesta není protažená, tady v Koloději. No ale to u nás není jako, teda, no. To teda jako to je někdy opravdu dobrodružství, protože jsme teda ta Praha. No, to je pravda. No ale tak to je vlastně pravda. Vy jste taky takhle, no tak teďko to nehrozí, protože tam je pořád plno. Teď je úplný klid. A večer, jak to je večer, kdo vaří, nebo jako, jak to tam máte? No tak různě. No ne, tak jestli tam je někdo, kdo to organizuje, jako že bude večeře, nebo... No moc ne, my každý hlavně... Každý sám jako? Každý tak si tam žije. Jak kdy, jako někdy třeba se tak jako, že vařím třeba já, někdy vaří Kuba, což je skvělý, protože to je jediný muž, který mi kdy uvařil, kromě restaurací. Že jo. Jsem, no, já to mám tak, že vždycky vařím já. Což mě vůbec nebaví. Takže někdy se ale pochlapím a když tam mám ty děti, tak i jako něco uvařím. Třeba řízky. No tak se nevytahuji hned, ale... ne, tak ono to je trošku náročné, když se tam tři, tak ta organizace toho, no ale tak mělo by to asi vycházet od paní domů. Jo, ale tak jako to i vychází, máma vaří. Jo. To jo, a vaří ne, vaří, myslím, že by měla jak si organizovat ona ten život tam trošku, ne? Tak no, tam... tak ona je, máma je tak hodná, že tam tak všichni žijeme. No tak musela bys udělat to, aby se nemohli vrátit, to znamená dělat, že nejsi doma, no. Asi bych našla způsob. A ty bys neměla ty pejsky asi tam, víš? To asi ne, no. No. A ty o ty pejsky se nemusíš starat, ty jenom pustíš na zahradu, ne? No, ty si tam žijou sami. Ty si žijou sami, no. Protože to by byl další zádrhel. No, chodit s třema pejskama na procházky někde ve městě. Já tam mám dvířka takový a oni si chodí sem tam, jak chtějí. A Mariano, vy tam nechcete nějaký zvířátko si pořídit? To bývá dobrý nápad, vždycky, že maminka má pejsky a si koupím koně nebo něco takového. Já jsem dřív jsem samozřejmě chtěla koně, to jako to jo, ale teď ne, myslím, že ty tři psy stačí. A jak to bych si nemohla udělat. A jak to je večer třeba, kdo si pustí televizi nebo tak? Rozhoduje tam někdo o něčem? Nebo každý má ve svém pokojíčku svoje? No, my jsme už koupili ke mně do pokojíčku další televize, aby byly dvě aspoň doma, protože jsou tři vlastně. Máme tři vlastně ještě to. No, oni byli původně psů, to jako haprovalo trošku, když byla ta jedna. Byl to problém. No to je, no jedna nejde, no. No takže tam. Už máme tři. Už máte tři a každý si jede svoje, jo.
No, tak jako, jo. My se vždycky jako máme tu v tom obýváku, to je taková ta hlavní. Ano, ano. A tam vždycky záleží, kdo jako si chce něco pustit, tak brácha většinou má problém s tím, co my si pouštíme s mámou třeba, tak, no, tak on si jde nahoru, na svoje, no. Jo. No. A pak si sdělujete dojmy z toho, co jste jaksi viděli. No. A co online komunikaci, to taky pěstujete? Co to je? Online komunikace? No, tak se stala, co to telefonem? Je? Telefonem? Jako myslím, no telefonem taky, když tam vidíš toho druhýho, tak je to jo. Takový, víš, myslím, tohleto vizuální. Ne. Telefonuješ si s někým tak, že ho vidíš? Někdy s Kryšpínem. S Kryšpínem? To je vnouček. To je vnouček? No. Tak s tím si takhle telefonuju. No, tak to jsem myslel. Ty děti už to berou jako, že to je normální, ale... Ano. Takže já ho pak vidím a musím něco udělat, aby on viděl taky mě. Ano, zmačknou kamerku musíš. Asi kamerku. A takhle s ním, ale jinak to vůbec nepoužívá. Ne? Ne. No, tak k tomu to spěje, že lidi se chtějí pořád vidět, bo to víc, že se nemůžou setkávat, že jo? No, teď mám, mě budu stahovat Skype zrovna do mobilu, tak jsem zvědavá, jak to půjde. No, výhoda je, že si můžete pak skypovat i po baráku, že už se nemusíte ani scházet. To je pravda, no, to je pravda. Že si můžete zaskypovat. Já je můžu potom kdykoliv vypnout, že jo? Ty děti, no, nebo ne? No, můžeš je vypnout, ale oni vidějí, že se vyplá. A přijdou za mnou. A sejdou po schodech, nebo třeba řeknou, co děláš, zapni to. Jenom si je přivoláš. Jenom jako si nic víc. No, ale tak ten trend je umocněný tím stavem té pandemie, takže všichni si, ale můžete si taky skypovat s kýmkoliv na světě, že? Tak já myslel, jestli třeba s nějakýma kamarádkama a kamarádama. To se jako voláme občas. No, ale je to delikátní doma, ne? Tak musíte si jít do toho pokojíčku. To je pravda, mě nikdo neslyšel, je to takový, no. Tak občas na procházku, když chci mluvit s kamarádkou o něčem. No, to nikdo neslyšel. Tyhle. A když točíte nějaký ty videa na Instagram, takový ty influencerský, no tak ano. To taky potřebujete klid v baráku, ne? To jo, já se stydím hodně, no. No. Já se nemůžu dělat takhle před rodinou. Ale tohle je zajímavý, že jo? To říká kde kdo, že se stydí, no. Jako, a pak to chce v klidu, to, a pak to dá všem, ale... No, já vím, je to zvláštní, no. Já to nemám ráda ani na ulici, třeba když jdu, tak já, jako, mě to je prostě nepříjemný, ale přitom přesně to pak člověk pustí, no, jako, a pak do širýho světa. No a pak tam jako natočí něco sám a pak to všem dá. No, stejně to všichni vidějí ve výsledku, ale no, je to pravda. Paradox. No a tak měli byste maminku do toho zasvědět taky trošku, ne? No já se snažím, jako brácho trošku do toho se snažím, on by i chtěl taky jako víc na ten Instagram něco dávat, ale on tam jako, on tam nic moc nedává a máma tak tam... Ale ono to dávat na Instagram, ono to dneska jako přikládat do kamen, dávat na Instagram, jako, že to je prostě taková povinnost, a není, tak když nechce, ne, tak nemusí. No ale on by právě i chtěl, on vždycky za mnou chodí a chce a tak mu říkám, tak začni. Tak tam ale, něco dej, no. No, ale on pak zase nic, no. A máma on to tak, ani neumí, podle mě. On to umí, ale tak ne. A ty nemáš jinak problémy s mobilem? Ne, já telefonuju, píšu zprávy úplně nádherně, maily perfektně ovládám, ale to je tak jako všechno. Jo, no tak víc nepotřebuješ, ne? Ne, nepotřebuju. No, a kdybys natočila nějaký divoký video, tak Mariana ti to sestříhá, udá to k tomu muziku a bude to... A to já i upravuju fotky, když na Instagramu. Jo, upravujete, no, to já to znám, já ty lidi pak potkám živý a vždycky žasnu, jak vypadali na fotkách. A co přijde za trosečníky potom, to je jako... Si tam všichni dají 5 filtrů, takže si člověk říká, ta planeta je plná nádherných lidí. No. To je jeden krasavec vedle druhýho. A pak přijde, a co je? No já jsem tam, je to. To je úplně k neuvěření. No, no. To je blbý, no. To je blbý, no. To se to tam šolichá půl dne. A všechny chybky se vyčistí a pak se to tam dá. A ještě takový polovizívavý pózy, že ho se dělají. To já nedělám. Ne. Mně to moc nejde, já to radši nedělám. Já u toho vypadám spíš směšně, tak já se o to nesnažím radši ani. Ne? No ne, tak musíte se rozhodnout, pro kterou roli. Jedna je tahle ta svůdná, pak jsou ty kazatelky, pak jsou dobrodějové takový, co raději, jak přejít ulici nebo co. A takový, tak je tam takových základních několik figur, který všichni naplňují. A ty se na to někdy díváš? No, já někdy večer, než jdu spát, tak mám takovou tu ikonku v telefonu, víš, to, ten Instagram, tak si tam třeba ťuknu a kouknu se třeba Marii, jaký má tam fotky a tím já zjistím, kde byla. Jo, co dělala byla, ten den, víš, jo. Tak to udělám třeba tak jednou za měsíc, ale... Jednou za měsíc, takže máš dobrý přehled. Ale jako... Listopad byl divoký, koukám. No.
teď ani nechodím, že není kam, že jo, jako, vím, já mám, teď přehled mám, když je mám doma, tak celkem nic se neděje, ale mě to hrozně se bere času. No, tak. Víš, že potom koukám, jsou 3 hodiny ráno a já pořád koukám na ty fotky a pak se hrozně se na sebe zlobím, že jsem zase jako, místo abych spala nebo dělala něco pořádního, tak koukám do nějakých takovejhlech. A musíš ještě tak jako to projíždět pořádně. No to já to umím, tohle umím dělat. A výhoda je jedna, to nekončí. Nikdy. Můžeš jet pořád pryč a pak si ještě přihlásit nějaký odběry, abys druhý den měla ještě víc. Právě. Do toho ti to 5krát v noci pípne, že jsou rádi, že jsi vzala odběr. Pak, že jsou rádi, že si vezmeš další odběr a že by ti doporučila, aby jsi odbírala ještě tamto. Dá se s tím žít naplno, když nic jiného nemáš, tak je to výborné. Ano, ale jakoby vlastně to jenom sedíš u toho a furt jenom něco takhle děláš. A nebo jsou takový ty jako společný, v telefonu společný dialogy, jo? No. No tak to já se taky moc toho neúčastním. Já vůbec nevím, kdy ty lidi se toho můžou účastnit, tady těch věcí. Těch chatů jako. No jako takových těch chatů hromadných, že jo? No. Jako někdy jsou tam jako dobrý věci, se člověk dozví nějaký zprávy, ale někdo to má, že ten vidím, že celý den tím žije, no, jako, že furt prostě něco píše a teď já mám pocit, že mu musím odpovědět, jo, ale už to nedělám, už jsem si zvykla a řekla jsem si ne. No, a některý lidi jsou to celý dny. Pořád. To je jejich svět. No. No tak ono na druhou stranu, v téhle době trošku člověk proto musí mít víc pochopení, protože je omezený to ostatní. Teď no. Jo, no, ale jako to už nám asi zůstane. Nezůstane, ne. No tak až skončí karanténa, tak se začne zase zdivoka, ne? No, já doufám. Já už teda nechci tak divoko jako předtím, ale trošku divoko. Ne, a proč? Co to bylo jako? Ne, no to jako ne, jakože, ale nebylo nic nějak šíleného, ale jakože. No a tak zhruba, jako co to znamená jako divoko? Ne, no. A takže člověk chodí do baru, že jo? Tak, no, tak do baru může chodit. No a co v baru ne, jako? No, tak různě, no. Jako? S kamarádama, no, tak dá si něco dobrýho. Dá si něco, taneček, no, nějaký, no, sranda. No, ale tak jako chybí mi to, šla bych. Dobře. Ale já jsem dobroděj, takže já jsem, jo. A vy jste vlastně hrál s Ivankou, že jo? My jsme hráli paní, teď jsem na to právě vzpomněl, na paní Vorenovou hrála. Paní Vorenovou, no. Pan Smoček to dělal a... No, já to pamatuju, no. Senace, to bylo výborný tam. Jo, jak se vám hrálo s Ivankou? Báječně. Jo. Báječně. Tak musíte říct dobře, musíte říkat báječně, no nevím, tak to je vaše věc, já vám naleju, ale děkuji. No ne, ale ono vás to může tady v těch našich poměrech stigmatizovat a když budete rád negativní role, tak oni vám furt budou dávat i negativní, protože to není Británie, kde se vyžívají v tom, že vám klidně dají jako jinou roli, tak jsem tak myslel na to, jestli vás to nezavede do tohletoho světa, že budou pak dávat furt takovýhle negouše. Co no, myslíte? Ono už se stalo, myslím, jako, no, já jsem hrál furt nějaký pořád nějaký feťáky, vrahy. No, to je takový buranismus místní. No. To je ksicht na tohle a to hrajete furt. Jo. V Anglii to pak otočí a to je ten velký zážitek i pro diváky, ale to tady nikdo zatím neumí. Mm-hmm. A co jste hrál za největšího hajzla? Jako... Já to chci porovnat se svýma hajzlama. Jo, tak vy toho máte, vy máte více křížků. No, já mám takový, no. Ale to... Teda v komunismu to byla výhoda, jo. Protože já nikdy nedělal žádného pionýrského vedoucího nebo něco a dělal, co chce, emigrovat, prorazit závoru, kradel, že. Samej odboj, no. Taky ta vražda nějaké té, byla nějaká ta vražda, ne? Si pamatuju, Francek nebo nějaký taky? No, prostě to byla katastrofa jedna, ale v tom komunismu to byla výhoda, protože mně to přišlo lepší, než být, já nevím, kombajner, nebo předseda JZD, nebo takový. No, byl to takový punk, že jo, vlastně. Jako proto, no, no, prostě. Ale tak co byste měl takového největšího grátla? Já jsem, jednou jsem strčil myslím, že to možná byla moje žena, tak jsem ji strčil zemřít do trezoru. Vy jste dal ženu do trezoru? Nebo pak někoho... to jsem jako tak daleko se nedostal. Ale já byl vždycky takový blbej hajzel, jako, já jsem primitiv, jako. U vás je vidět, že už jako vyděláte i ty sofistiky. Mazanej do trezoru. To já vždycky byl kretén, který jenom takový primitivní trestný činy, jako, nebo ta, no ta žena do trezoru, to už má svůj šmenec. No ale takhle ten part jako velký, tak za to jsem fakt vděčný za tohle Němce, protože tam se dalo něco zahrát. No to jo, to je pravda. Nejenom z manipulu, nebo... No a tak, ale vy nejste jaksi v pozici, abyste čekal na to, že někdo jaksi vás objeví, nebo tak vy jste renomovaný herec, ale samozřejmě, když ta role má větší plochu, tak je to pro herce zajímavější. Je, a kam vy byste se tak jako teďko vrtnul, kdybyste si mohl říct,
připravte mi, rád bych si natočil, co byste si tak... Jako myslím směru, nemyslím roli přímo. A pohádku a nějakýho mlináře. Kdybyste chtěl pohádku a mlináře? Šišmarja. Českou pohádku no, mlináře. Tak, no, už to eliminuju taky, že jo, taky nejdou princové samozřejmě taky, ale prince jsem taky dělal dementy, no. Když byl dement, tak hned volali, jako jestli mám volno. Ale vy byste chtěl mlináře, jo? Jo, mlináře, tak bych, no, mlináře a dával bych ty rady moudrý a... Takovýho to, co vyjde, jako máte tu předlohu z Lucerny, nebo z čeho to máte? Tak? Ne, no, mně chybí nějaký pořádný mlinář asi, nebo jo. Myslím, že tady díra po mlináře. No, tak oni mlináři, já myslím, že vůbec už neexistují, ona je to vlastně dneska science fiction postava. Já si pamatuju, jak jsem viděl nějakého mlináře, to byla ta pohádka, byla animovaná, tam vypadalo to zvíře, ten drak vypadal, byl animovaný, loutkovej a vypadalo to. Má tak mluvil, jo. Aničko, jak se to jmenovalo, nevíte to? Zahumný drak. A tam jsem jako děcko se prostě zamiloval do toho mlináře, že to bylo tak jako... A to vás a pořád tak, drží. A já bych to možná tak říkal. Jo. A tam měl vlastně ten král největší, tu moudrost měl ten král, vlastně ten mlinář. Jo. Což je vlastně ten archetyp, že v těch pohádkách takhle to... Čili vy takhle jste zahryznutý do mlináře pořád. No tak to mě to tak vlastně, jo. No ale tak si představte tu realizaci, ono to není tak jednoduchý udělat to tak, aby to bylo stravitelný, že jo. Víte, no, kdyby to... tam byl hajzel, tak by to asi bylo stravitelný, protože... No je, no tak to je pravda to. Ale tak vy jste vlastně toho dost i procestoval, že jo? Jako myslím... S divadlem. Mm. A byl jste v Brně, v Národním, že jo? V Praze. Kde jste byl ještě? V Praze, ve dvou, Činoherní klub a Zábradlí a předtím v Národním, ne? A v Národním divadle jsem byl taky. A v Brně? V Brně v divadle Polárka, tam jsme začínali. Tam jste začínal. Vy jste nějak odešel z konzervatoře nebo co? Ne, mě vyrazili z jamu. Vás vyrazili z jamu? No, tam potřebovali taky dát hlavu na kůl, už to zpětně jako chápu, no. Jak hlavu na kůl? No, protože jsem nechodil moc do hodin, tak jak jsem moc... No, tady se tam nechodil, tak to je jasný, že vás vyrazejí, no. Vy jste nějaký problematický? Jo, byl jsi, no, nebo jsem, tak nějak se to na mě lepilo, ale... Já, čili byste tam nechodil, tak oni vás vyhodili, no tak budeť, ale vy jste vlastně... Na základě toho jsem se, kdyby mě nevyrazili, tak se nedostanou do Moravskoslezského divadla, no. Nedostanou angažmá, oni se tam ještě museli pitlíkovat v té škole, jako... A vy už jste hrál, že jo? Jana Plotková, Vašek Neužil, zdravím. A vy už jste hrál? A Iva Pozderková, já už jsem si hrál za prachy a dobrý, a tak mě tam obsazovali pěkně, Radek Lipus, tak... No. A Jurajdák mě tam vlastně koupil jako lůzra. Já mám rád lůzry právě. No to já chápu, já mám jako, taky rád lůzry. Mám rád lidi, kteří mají rádi lůzry, takže a dávají jim šanci. No, přesto, že, to chápu. To kolikrát člověk nemůže prostě, no kolikrát to. Ale vždycky něco, že jo, něco, když je člověk nejvíc dole, tak je ta větší pravděpodobnost, že to půjde nahoru. To je pravda. Nahopak, když už se nedá jít dolů, tak to musí jít nahoru. Když už není kam klesat, tak se to musí zvednout. A nebo to drží furt dole. No ne, ale tak někdy to má dopad samozřejmě, že jo, v rámci té herecké práce, ono je to námaha. Jako fyzická, psychická, tak no musíte být fit taky někdy, ne? No tak když vás žena mydlí, tak se pak třeba blbě hraje druhý den. No to teď právě zkouším, nějak vyrovnávat, protože no to prostě už nešlo, že jo? Nejde, no. Nejde jako... Protože když jste zmlácený, to se pak blbě hraje. Ale myslím jako ty role prostě, nebo takhle no, to divadlo. Jo? No, to... A co ona dělá, co? Má ráda divadlo, ne? No ani moc ne, ona právě ty herce moc nemá ráda, protože ona nemá ráda herce a je s váma, jo? No. A to bývají tyhle případy. Ona má takový pocit, že vy jste jediný mezi těma hercema, co je snesitelný. Jste se jí neptal? Ne, je to čerstvý. Říkajte, čemu vy říkáte čerstvý? Je to přes týden? No, to jo. Je to... Jo, tak... Tak ona je teď ta karanténa, tak je to taky komplikovaný, že jo? Co? No to právě ta možnost, že právě se ten člověk může věnovat takhle, no, že tak ta, nebo že to může vzniknout nějak, no, taky ta karanténa, takový, nebo covidový vztahy se tím může. Jo, to se říká, no. My jsou taky celý covidový generace budou. No. Budou taky, no. Peklo. A tam, když jdete za ní, jdete s rouškou, jo? No, ne. No nemusíte, jako ne. Tak... Ona jde do práce, ne druhý den? Po čem? Tak vy ji navštívíte, ne? No.
Jo, takhle, a ona, no, ona dojde do práce. Takhle myslíte, že ti herci... Jestli jdete s rouškou jako jo, na návštěvu. Jo, jde do práce. No, no. Někdy si uděláte testík, ne? Jo, vidíte, no tak já to právě díky tady divadlům nebo těm té práci docela často vlastně dělám ty testy. Ty testy vy to vlastně v rámci práce musíte. No, já taky, no, člověk je pořád testovaný. A furt nic, no. No a furt nic, no. A tak je to dobrý, víte, to je to, já říkám, já jsem byl celý život negativní, teď se mi to začíná vyplácet, no. Ale tak usazený jste tady, no, tak já myslím, že to bude třeba dobrý tohle, co myslíte vy? Já myslím, že jo. Jo, vypadá to nadějně, ne. No. Ono, já myslím, že to pak jako v určitou dobu už je dobrý, takhle si najít nějakou jako definitivní partnerku, no. No. Co? No takový jako, taky, že vám třeba uvaří, nebo vy uvaříte, vy jste vařivej? Já bych vařil, no, když jo, bych jste... tak, jako, tak rád vařím, no. Opravdu, no, sám no. Tak já vám můžu dělat partnerku, jako tak simulovat. Se zmu šátek, najím se u vás a půjdu domů. Že byste se trošku odvařil, jako... Jo, že jsem na vás navařil. No, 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 že byste mi... Ne, a tak je to takové určité sklidnění, taky ono v určitém... Právě, no, no. No, co? Je to tak, teď to právě jde takhle. Vy už jste si těch... užil dost, ne? Jo, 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 jo. Zařádil. Teď tak... to je, já jsem říkal, že to je vlastně, já jsem si hodně šáhl na to, jako chodil jsem za tu hranu, abych věděl teďka, co nechci, no. No. Teď to vlastně poznávám, teď vidím, že to tak ostatní měli taky tak. Vy byste mohl být ideální partner. Hmm. Takovej ten už jako uklidněný. No. No. Myslíte, že to tak bude, ne? Jo, jo. Jo, já jako úplně přesně jste mě, to podle mě odhad, no. Jo. No to uvidíme, co řekne ona, no. A to dělá doma, jo, někdy? No to dělá v té práci ty věnce a teď... Jo, ona si nosí práci domů někdy? Ne, v práci nosí, dělá ty věnce, ale pak přijde s lučním kvítím domů, takže... Nevím, jo, kde jo. Na něm byla teda teďka, ale jako v zimě, ale někde to vlastně asi někdo dělá teda. No to určitě, no tak to pěstují v nějakém skleníku a to jsou tyhle, ty to není problém. A tak práce je to hezká, a v téhle době jsou ty věci takový smutný. Ty věci, které se z těch chytek dělají, no ale tak já myslím, že pro vás to bude dobrý, ne? A jako, už. No. Ale co mě zaujalo, že v řadě těch názorů, který jste sděloval, nebo pohledů na tu současnost, jste mi ohromně mluvil z duše. V tom vlastně to první, co mě jaksi zaujalo, bylo to, že dneska, když vyslovíte jakýkoliv názor, dostanete nálepku. To jste řekli. A já s tím souhlasím. Hned vás začnou řadit, kam patříte, protože tady máme takový doktrinářský uvažování, co se má, jaký máte mít správný názor. Mám takový pocit? Ano, není to jenom pocit, je to pravda. Jak jste řekl, mluvil jsem vám z duše, já někomu mluvím z duše, někomu do duše podle toho, jak je potřeba. A ano, máte to, že dostanete nálepku a když se mě někdo ptá, který z těch titulů považuji za takový super anti kontra multi extra unikátní, který si nejvíc považu, tak říkám, tam, to tam vůbec není napsaný. Ne? Ne, já jsem si dal titul, já jsem se odprobovat sám. Ano. Ano, a dal jsem si titul, který si nejvíc vážím, a to je nepřizpůsobivý občan. Nepřizpůsobivý občan. Ano, já jsem nepřizpůsobivý. A jsem za to, jsem to vás chápu. Rád. Ano, taky. Já mám taky problém s tím, aby mě někdo říkal, jak si mám co myslet, nebo že je některý myšlení a uvažování vadný, protože máme vzorce, jak si máme dělat názor o některých věcech, což mě neobyčejně vydražďuje. No. A hned vám řeknou, že to, jestli takhle uvažujete, takže to jste teda, a teď máte výběr v rámci té škály negativní, co jste začali. A mě zaujalo, že vlastně ten dojem máte podobný na listejny a často kvalifikovaný taky, protože vy přicházíte teda s lidma do styku v rámci... všech profesí. Všech profesí, že jo? No, lékařské, kněžské, pedagogické. A vy je všechny vykonáváte? Ano. Všechny je plně. No a teďko máme, že jo, období, teda dáme stranou pandemii, ale máme politickou korektnost, máme řadu takových apelativních věcí v oblasti ekologie, výchovy dětí, to všechno v rámci té vaší profese, myslím, doktora i toho kněze musíte s tím přijít do styku, ne? Prosím vás, tady jste řekl jedno slovo, na které já jsem alergický, a to je korektnost. No, no, to já taky to mám. To je korektnost, to máte gender korektnost, to je jako, já se odmítám přizpůsobit tomu, že budu říkat vážení hosté a milé hostky. No,
Jo? Nebo přizpůsobit se tomu, abych psal do chorobopisu místo otec a matka rodič číslo 1, rodič číslo 2. Jo, nebo abych místo šofér, tak jsem říkal, abych tam napsal logistik operátor. Místo šofér, jo. Místo šofér, místo švadlena, operátorka oděvní tvorby, víte. Takovej sedlák už taky dneska nechodí sklízet úrodu, ten chodí do procesu zase, ano, pěstěbně chovatelského procesu, já chodím do léčebně preventivního procesu, učitel chodí do taky nějaký, vy jste taky v nějakém procesu. Já jsem taky v procesu, vy jste taky v procesu, no. Ano, a tyhle ty názvy vlastně to charakterizují a to se asi vymyslelo proto, aby neponižovalo jaksi o název té profese nebo co? Ne. Aby to vypadalo všechno na úrovni. Ano, aby si... to vypadalo, aby jsme byli světoví, jo, tak máme tuhle ty. A jak je zedník dneska? To je účastník stavebního procesu? No někdy stavím je bourací, jo. Na co si ho pozval? Na co si ho pozval? No a takže na to jste alergický, to vás chápu, protože ono často za tou korektností je ohromný nekorektnosti. No pravda. V rámci politické korektnosti vám někdo jaksi diktuje... co si máte myslet, jak máte věci vidět, jak je máte vnímat, nebo mám takový pocit já? Není to pocit, zase je to pravda. Já myslím, že vaše pocity jsou pravdivé. To jste řekl ale korektně. Ano, to jsem řekl korektně. Chtěl jsem si, pane Krásu, vás šplhnout. Ano, no, tak. Ale ne, tak jak se na to díváte vy, tak já to považuji za svůj problém, že si jak si s tím těžko vyrovnávám. Ne, já se tomu odmítám právě přizpůsobit. Jo? Já si pořád budu myslet, co si myslím, budu říkat, co si myslím, cítím, jak mluvím, mluvím, jak myslím a myslím, jak jednám. Takže na mě tohle to jako neplatí, na mě tohle to neplatí, proto jsem nepřizpůsobivý. No tak oni jsou proto i výrazy dneska přítelkyně s výhodami, nevím, jestli jste to zaslech, a přítel s výhodami, to se myslí, že to je jako ten nezávazný To jsem neslyšel, ale stalo se mi nedávno, že jsem jel jsem do Prahy a potřeboval jsem tady přenocovat, tak jsem říkal jedním mým známým, že tady přespím u mého přítele, a my tak na mě koukali. A říkali, u přítele budete spát? Říkali, no a co je na to? Tom. Jo, u přítele, jo. Já jsem říkal, ale on má manželku, jo, tak se sklidnili. Jo. Ale byl jste jako... No je to spolužák ze školy, no, jo. Tak, ale už upadnete do podezření, jen tohle řeknete a už jste podezřeli. No, protože tam z toho sexu se stalo něco, tak dřív to byla taková intimní oblast, dneska už to tak není, že jo? Jo, ano, dneska je to oblast veřejná, že jo, není to intimní. Tak já se pamatuju, když byly první reklamy na vložky, tak jsem serděl doma u obrazovky. No a dneska to jde, celý den děti na to koukají. Všichni na to koukají a je to v podstatě jako kartáček na zuby, no. No tenkrát už si pěstovali ty kulturní vložky, že jo? Ano, ano. V těch schůzích a tak. No a pak je další věc, že dneska ty lidi v rámci třeba té vaší psychiatrické zkušenosti máme mobily, to pípá pořád něco, tak má to dopad na lidi nějaký? Má, jo? No má to, protože dneska například kluk si holku nenamluví, on si ji vy-SMS-kuje. No. No. A to není dobře, že jo? Nebo si domluví na sociálních sítích. Nebo si domluvit na sociálních sítích, jo? Čili víte, ono takový to přirozený, jako když se dva setkají. No já vím, ale ta doba to tak přinesla. No doma to tak přinesla, ale není to zrovna zdraví, jo? Ono potom, když se zase rozcházejí, jo? Oni se seznámějí přes ten mobil, ale zase se pak rozcházejí tím, že on si musí dojít pro tu krabici s těma botama, že jo, no tak to už taky nejde vyměnit tu krabici přes SMS. Ne, to si postav, pro ní musí dojít a tam dostane těch pár facek. No. No, ale, ty jsou už jako reálně, ty jsou ze starých časů, ano, ty facky. Ano, ano. A vy jste v tom rozhovoru někdy říkal, že se ptáte rád těch mladých, co je pro ně nejdůležitější část v domě, že jo? Jo, já když s nima mám tu přípravu, jo, před manželstvím, tak takzvaný katechismus, ano. Tak jim dávám nejrůznější otázky, jako i testy, protože v psychiatrii ty testy jsou běžný, tak se jí ptám, která část nábytku je nejdůležitější v domácnosti. Ano. Z 99 je odpovědí postel. Nedivím se, potom je teda tlačím do toho, že to je stůl,
Jo, postel je až na druhém místě. Jo, a, ale dřív tak, to tak bylo. Nejdřív se vynášel vždycky z domu stůl, když hořelo a podobně, že jo? Jako základ rodiny se říkalo, že je stůl a pak teprve to ostatní. No pokud hořelo a v té posteli někdo ležel, tak dostala ta postel přednost před tím stolem. Pokud jo. Tam ležel, jo. No tak samozřejmě jde o to, že v dnešní době pro ty lidi ta postel je daleko silnější symbol než stůl, protože stůl se už asi tak nevnímá, ne? No právě, ten, co, jo, tam je někdy nuda u toho stolu. No a nebo to, že by se sešli, tak není to tak častý, jako to no, bylo. No ale víte, a to je to, co mě chybí. Proto jo. Já říkám, že ten stůl je důležitý. No, protože a... stůl spojuje. Jo, ano, tam ano. Se otec, matka, děti a teď vidíme se takhle. A při jídle často, oči, což uklidňuje. Ano, a nebudeme povídat u stolu. Naopak, já jsem proto, že se povídat u stolu má, protože ty lidi, ona snídá někde jinde ráno, on snídá někde jinde, na obě to mají děti taky někde. A když se mají sejít u toho stolu a sdělovat se, a to je to právě, co nám chybí, to je to sdělování se. No my se sdílíme. Teda my se sdílíme si fotky, sdílíme si všechno, ale nezdělujeme se. No a co tak máte jako recept pro ty lidi, třeba když přijdou mladí manželé, mají problémy, myslím, z hlediska ty psychiatrické praxe, nebo s dětma, s výchovou dětí, to taky je dneska problém, ta výchova dětí. Víte, ono jde o to, jak to začíná, ten jejich příběh, protože každý pacient vám přinese příběh. Jo? Já vám uvedu jeden takový příklad. Zvoní telefon, zvednu, představím se, z druhé strany se ozve. Jste tam zítra? Já říkám, jsem celý den. Prásk. Ne, já, on praskne tím telefonem. A druhý den tam na dveřích cedule, hypnotizují, nevstupujte, mám tu pacienta, neklepejte. Najednou se otevřou dveře, přijdou oba dva, stojí, koukají. Já říkám, vy máte manželský problém, že? Jak to víte? Já pojednám to, vy už od včerejška, když jste se mnou telefonoval. Vy jste se nepředstavil, vy jste nepozdravil, vy jste nepoděkoval, vy jste prásknul telefonem, dneska jste sem přišel. Jo, šel jste první, nepředstavil jste se, nepozdravil jste. Helejte, já vám poradím, nechte si 30 korun, jo, to bylo ještě 30 koruny se dávali u doktora, ten poplatek. Běžte domů a poprošte maminky, ať vás naučí slušnosti. No, ale jo, protože slušnost, opravdu jaký, na tom stojí velká podstatná část vztahu, slušnost. No dobře, ale tak u tohle toho člověka, pokud je starší, už ta šance na uzdravení je malá, ne? No, starýho psa novým kouskům nenaučíš. Jo, i když ten můj obor, vlastně on je to vlastně obor smutný, když se to tak veme, že deprese, úzkosti, napětí, závislosti, schizofrenie a tohle to všechno. A přesto to občas přinese jaksi i něco veselého ze života z té psychiatrické praxe, takže... Bylo by to dlouhý povídání, protože já už to dělám 45 let. Opravdu? Jo, opravdu. No, protože i ta kočka zjistila, že ten alkohol snižuje tu úzkost a to napětí z toho bubnu a z toho blikání. Opravdu? No jo, to byste nevěřil. Ne, to bych nevěřil. No to říkám, to byste nevěřil. Ale no to je zajímavý. A druhá věc je, že třeba tyhle ty věci, jako které jsou moderní, ty SMSky, jak říkáte a podobně, tak to může způsobit přece ohromný trauma. Ona dostane SMSku, končím s tebou, Jaruno, a už jede k vám, ne? No. A teď jde o to, jestli on jí to poslal vůbec, že to mohl poslat někdo z jeho mobilu, tam jsou takové... Nebo se splet, on to chtěl poslat lidě. No. Jo, já vždycky u těch pacientů říkám, počkejte, jak to je. Jak to je? No. Jak to je, jo. No ale to je problém doby, jak to je. No jo. Tak jako když čtete noviny, tak u poloviny věcí si můžete říct, počkám si, jak to je. No to byste někdy museli mít dlouhý život. No že? Ne, že si nemůžete říct to takhle, když to píšou. No jo, no, to se jako vytratilo všechno. To já jim říkám, víte, ještě on to mohl dělat pod tlakem, on to mohl dělat v nějaké situaci, která byla silnější než jeho vůle, že ho pochopte to, láska nehněvaná, není milovaná. Ano, jo, tak vždycky najít nějaký takový flastříček. Aby se to trošku... Na tu bolavou duši, jo, pofoukat to a takhle. Čili když přijdou lidi s takovýma problémama,
Jo, ale víte, někdy si říkáte, no tak já nevím, co tady říct, já musel jsem občas často mávat tím bílým praporem, jo. Teďko takže, tak například. Tak, no tak například, já nevím, přijdou za mnou rodiče, že byli v destinaci tamhle někde v Brazílii, což si vybrali jejich 12letý synek. Ten řekl, tam bych chtěl. Tam bych chtěl jet, oni na to měli, tak tam jeli. Kluk tam byl 3 dny, tam někde chodil po památkách a pak říkala, mě to tady nebaví, to není žádný adrenalín. Já se chci bavit, no tak si tam vzal si počítač, hrál bojové hry tam někde u brazilských pralesů, jako nebavilo ho to, rodičům vyčítal a proto oni přišli a přišli se mě zeptat 2 otázky. Jak poškodili toho svého syna na duševním vývoji tím, že mu o prázdninách neobjednali adrenalin? A 2. otázka, kterou destinaci mu mají vybrat příští rok, aby napravili to, co pochybili letos. A já jsem vytáhl se šublete bílej prapor a začal jsem mávat, že to vzdávám. Na to nebylo já co říct. Já bych doporučil peklo. Tam bude adrenalin, to je destinace a taky o tam tuce pak už nejezdí, ale... No, ale tak vy přijdete do styku s těma lidma na jednu stranu v té ordinaci, pak ale v kostele teda taky, pak při svatbě, při pohřbu taky. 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 No tak vy se teda setkáváte s lidma při všech důležitých situacích jako málo kdo. No ano. A když byste to tak porovnal, svatby, pohřby, ordinace? Jako číselně? Ne, tak jako i... Jako bych to... Podívejte se, takhle, může nastat taková situace, která je kombinací toho, co jste řekl. Jo. Jo. To mám takový jeden zážitek, opravdu, jo, který jaksi zabírá. Kamenice nad Lipou, krásný městečko, ano, na Vysočině, byla tam lékařská pohotovost, léta letoucí, já jsem taky tu pohotovost asi 11 roku sloužil. Ano. Sloužím pohotovosti, že jo, a jezdilo se ke všemu, mrtvice, záchvaty, porody, smrti a tak dále. A stalo se jednou, když už jsem byl tedy knězem, v té kamenici jsem sloužil taky, tak jsem tam sloužil jako kněz i jako pohotovostní doktor. Aha. A teď nastala taková situace. Ve 2 hodiny odpoledne jsem na kamenickém hřbitově pochovával nějakého starého pána. Obřad na hřbitově, obřad u hrobu, že jo. Skončili jsme, slekl jsem kněžské oděvy, šel jsem na pohotovost, ten den jsem sloužil do ordinace, jsem se v oblek bílém, že jo. Bylo dobrý, to bylo všechno. V 10 hodin v noci volá nějaká paní, říká, přijďte prosím vás doktor k manželovi, má těžký žlučníkový záchvat, měl jít na operaci a on to pořád odkládá. No tak jsem tam přijel a hora už tma, v noci to bylo, no a jdu do tého domu, paní už mě čekala. No já jsem říkal, no jo, to je žlučníkovej záchvat, nebojte, pane, já vám teď něco píchnu. Injekci, jo. Injekci vám píchnu a za pár minut nebudete vědět vůbec o ničem. No tak natáhnu do stříkačky z té ampulky, jdu k tomu pacientovi a teď ta žena jeho mě takhle chytne za ruku a říká, pane, nepohřbíval jste dneska odpoledne našeho dědu? A já pánu, asi to bylo na místním hřbitově, je ve 2 odpoledne, no tak pohřbíval. Lidi dobrý, a vy jdete teď píchnout mýmu manželovi injekci? A mě napadla odpověď, ale já ji nemohl říct. A co byste řekl? Milá paní, já jsem takovej zdrší Ferda Mravenec, práce všeho druhu. No, dneska píchnu, zítra pohřbím. No a